Dával Kotouč do odkryté branky, protože ta přihrávka, která přišla těsně klasická. Jeden z lidských hráčů už mohl střílet úplně sám. Když se na to podíváme znovu, ten puk se už teď odrazil, mohl dávat nakonec Altonen zvolil tu přihrávku na Kontiolu a ta měla oči, jak se říká, bylo to úplně do odkryté brány. Finové rozložili tu německou čtveřici tak, že nikdo nevěděl, kde má být nakonec.